Takže jo, já jsem Součí.cz a vítám vás u dalšího dílu Hide and Seek. Zase jsem na gamerovém serveru, takže se máte na co těšit. A pořád platí, nedám ho do popisku videa, bohužel, ale co se dá dělat? Sakra, ten parkour totálně nejde. Teďka jsme tady, kdo ještě neviděl moje předchozí díly, tak se na ně určitě podívejte. No, vysvětlovat nebudu, protože to jsem vysvětloval, takže když tak se potom koukněte a sakra, jo. Omlouvám se, nějak jsem to, chtěl jsem si dát F3, kolik máme FPS a omlouvám jsem to vypnul, takže teďka už to zase funguje, takže dobrý, takže se teda omlouvám a tohle to teda nejde skočit pořád, já nevím, jestli už tady jsou konečně nové mapy nebo ne, ale doufám, že jo, takže už to začíná, no, schválně. Myslím si, že nejsou, ale říkali, že budou dávat nové mapy. Co jsem? Lock. Jo. Zase na naše klasické místo. Jo, se takhle můžeme hejbat, ne, dokonce. No, radši nebudem. Kde si to nasměrujem? Jsme měli takhle pěkný výhled na všechny. O, schválně. Buď nás najdou, nebo nenajdou. Doufám, že ne, protože tohle je ta dobrá schovka. Ale tady se hrozně blbý, ale nějakou se mi nedaří tady čanky. No, bohužel nemám Optifine, takže pár fancy, dobré. Zvuky neslyším, to nepotřebuju. Pesek, cože? 30? Aha, praps vlastně. Nesou spektaky. Tak schválně. Doufám, že mě teda nenajdou, protože to blíží se toho asi... No možná budu natáčet ještě s piškotem, kdo neví. Kdo to je, no tak... Ne, jak bych to popsal, tak... To je jedno, prostě je to hráč, let's player. Ale na svém kanále nemá ještě ani jedno video, ale točil už s kámošem. Nebo jako s jeho bratrem, takže... Ne, dobrý, nenapadlo ho to. Ne? Viděli jste to? To je naprostá demence. Takže já vážně vůbec nevím, co bych chtěl mluvit. Možná tam čemu dám nějakou tu písničku, protože to se vážně nedá. Ale zatím teda jako... ještě 280 vteřin, co tady mám takovou dobu dělat? Tyjo. Tak co bych mohl povědět ještě? Já teďka točím teda z toho Plant vs Zombie. Tyjo, to je špatný. To je velice špatný. Vážně vůbec nevím, co mám mluvit, už já bych potřeboval někomu toho piškota, aby se mnou natáčel. Zrovna je momentálně na Skypeu, ale má nerušit. Takže nevím proč. Jsme hráli čarovňák, možná to někdo z vás viděl, ale já jsem to odstranil, protože to jsme museli jsme se ještě potom přestěhovat a různě všechno možný a tak já už, ono to bylo taky všechno hra, druhý díl už diamanty a nebo třetí díl, kdyby jsme měli natočit, tak už jsme měli asi 5 diamantů a to nemělo cenu. Prostě možná někdy jindy si to dáme asi na singlu. No, to spíš vanilu. Přemýšlím, že bych zase asi taky nějak začal točit nějak jako
to třeba 50 dílový videa, nebo jako 50 dílů, jakože by měl třeba normální ze singlu série, že jo. To bylo docela dobrý, ale kolik je seekerů? Jo, jsou nás 9, dobrý. Přemýšlím, že bych byl asi taky seekerem. Ale jo, tak jo. Pojďme tady pobíhat, schválně, jestli nás někdo zabije, teda. Já si myslím, že určitě. Nebo se zkusím schovat na nápadnější místo. Se mnou vyskočím, víte. Sem. Tak se schováme sem. To veďte, nebo víte co? Víte co? Bych šel docela rád koukat z okna. To je špatný. Bych potřeboval někde, kde je docela výhled. Tady by to mohlo být dobrý. Teď jsem to slyšel, rychle se schovat. A takhle to je dobrý. To jenom udělám tak. Tak. Tam nikdo nejde. O sakra. Ne? Nikdo? Ty, ne. O sakra. Já jsem debil, já jsem se asi nekoukal, kolika natáčíme. Sakra. Tak to je dobrý. Počkej, protože držím shift. Mě taky došlo brzo. Pět seekерů, to bychom asi nenašli. Sakra, asi se pohnul. To mě neviděl. Už jsem pevným blokem. Takhle zase. Sakra, jestli mi přece půjde. Proč to vždycky bouchne, když to do toho? To přece nebouchne. Jo. Tak to asi je vážně dobré místo, jo. Ještě je dobře na ně vidět. Jak tady třeba takhle procházejí a tak, takže se aspoň moc nenudíte. Tak jako, víte co? No, teďka bych momentálně... Jo. Já si vylezu z 20 vteřinách, ne v 10, protože to už nemá šanci. Já chci jít totální jistotu. Pardon, ale... Já teďka nevím proč, ale už zase zývám něco jako to Plants vs Zombies, to je úplně hrůza, doufám, že z toho neumřete. No, i když moc nám to neumírá, myslím. Tak schválně, jo, tak to už vyhrám. Pardon, počkejte chvíli. Ne, to oni ho zabili. To je špatný. Teď by dali mě to, abych se asi... bych chytil rage, ty asi. Vím. Vedle nebo, haha, jo, vyhráli jsme. Takže ještě jednou si to dáme.
A já se vám asi, abych to nezdržela, tak se vám asi ozvu, až to začne, takže zatím čus. Takže jsem tu zpět a teďka jsme na téhle jináčí mapě jsem koblval, takže ta kobl se omluvá zeď a totálně nevím kam se mám schovat, protože tady to je špatný. A tady tu mapu docela znám dobře, no, ale tady žádný místo není, co? Vůbec nevím. Můžu teď schovat do vody? Ale sem ne, tady by to prohledali. To tady taky ne. Tak je tady to špatný všechno. Seeker! Teď tentokrát být nechci. Já teďka nechci být seekerem. Seeker, pojďte po mně. No nic, tak jsem seekerem, no. Tak co se dá dělat? Jsme jenom 2, ty já jsem zgibnul jako první, sakra. No nic, co se dá dělat? Máme speed. Je tu někdo? Není. Já už jsme 3. Teď to dáme. Hraju tady já, tak to dáme. Aspoň se nebudete vy zase nudit. Zavři. Jo. Máme první kill, takže super. Jsem hodně často chodí, ale tentokrát ne. Tak schválně, tady je dřevo. A už se ho nezbavím. Teda, ten už se mě nezbaví. Sakra, kam zmizel? Trololo. To je hajzlík. Zemři. Jsem to věděl. Kovadlina. Jo, 3 killy už. Se podívám, jestli někdo není. Tady uvízlej. Ne, není. Ale tady je světlo, toho jsem si nikdy nevšiml. Jsem měl vždycky jenom fast, tak mi to nedošlo. Jako, co? Kde by mohli být? Já je najdu. O, tam někde. Tam je kovadlina. Ani. Mí. Sakra. Blbý čanky. Aspoň uvidíme, když tak někoho. Jdeme si do tohohle baráku. Jo. Já vlastně vůbec nevím, co mám mluvit, protože mám tenhle ten jako hide and seek je takovej. Já točím samý hry, nebo prostě v Minecraftu pluginy, co se blbě mluví na to jako to. Já vlastně vůbec nevím. To je hrozně těžký tady. Takhle, toho mluvit. Jo, to dřevo tady muselo být. Druhá byla tady nahoře. Jo. Jaké to já vůbec nevím. A jsem si do tohohle baráčku. A koukneme se Ježiši Kriste. Koukneme se nahoru. Jestli tady nahoru něco není. Nikdo. Škoda. Nevadí. Myslím, tady vždycky někdo býval. Schovaný tadyhle zakempenej. Tady všechno promlátím. Nevadí, ale ještě vím, že se docela schovali do tohohle baráčku, ale... Ne? Nikdo? Sakra. Takže... kam bychom mohli se kouknout ještě?
Ještě jsme nebyli. Tak pojďme tady takhle někam. Sem půjdeme třeba. Jo, on takhle vždycky bouchá automaticky, takže tak se nelechtěte. Kdyby vám něco ubralo srdíčka, kdyby vám to ubíralo takhle častěji, jako dneska třeba 2 vteřiny, nebo jako dneska 2krát za sebou, tak to už vás někdo mlátí, jo. Ale jinak je to. Kam by to mohli schovat? To už je jenom 5. Na mě totálně nic nenapadá, totálně nic nenapadá, tyjo. Sakra. Vylez. Sakra. Vylezte ze svých děr. Ne! Já jsem! Nic nemůžu říkat. Teď jsem to posral. Až teď bude někde Hydra. Už nemůžeme pomáhat. Ne, belky. Ty blbečku. Nemůžeme vyhodit, i když to nelze vyhazovat a nevím, jestli se nám to vrátí nebo ne. Ale já to neřeším, já nic nechci. A sakra, jestli to mám. To je dobře, chci to. To aspoň tady vystřílí. Sakra. To tady aspoň vystřílíme. Tam někdo psal, OK, a co je MC? Oh, pardon, já jsem omylem zase dal F3, teda dal F4, protože jsem to měl jako z čarovňáku přehozený, takže já už si to myslím, no teďka nemám co dělat, takže teďka si to můžu přehodit na F9. OK, hotovo, vím to, takže já se zase omlouvám. Ale jak je vidět, tak jsme to prohráli a už bych tento díl pro dnešek ukončil, protože to už bych řekl, že to stačilo. A tady nějaký zvonec byl. No to je jedno, takže no ještě vám dokážu, že jsem na gamerovém serveru. Tady vylezu. A jestli poznáte, majitel serveru, gamervec a profík. Takže jsem opravdu na gamerovém serveru, já vím, není to potřeba pro originálky. Ten je se dobrý, nevím, co to ukazuje tam nahoře, ale máte třeba hvězdu, že se můžete dostat. Tady je survival games, tam je hide and seek a tady je nějaký ten test, počkej, co to vlastně že je. Aha, tady teďka nic momentálně není, takže, ale předtím tam bylo, teďka nevím přesně, jak se to jmenovalo, no to je jedno. Takže tady je ten survival games, tady si takhle můžete tam klikat, abyste se tam dostali, nebo i na survival games. Počkejte, teďka musíme čekat 5 vteřin. Aha, to je špatný, no to je jedno. A bych se teda, jo, tamhle je ještě gigant, tam dali, takže to je pro dnešek všechno a já bych se teda tímto s vámi rozloučil a čus. Sakra, ježiš, já to mám teďka na F9, já jsem si to splet, takže ještě jednou čus.